Krajská hygienická stanice Moravskoslezského kraje od úterý 30. června do odvolání zavádí v okresech Karviná a Frýdek-Místek kvůli zvýšenému výskytu nakažených nemocí COVID-19 následující opatření. Omezení maximálního počtu osob ve stejný čas na hromadných akcích uvnitř i venku na 100, v případě sektoru maximální počet 100 osob v každém sektoru. Roušky ve všech vnitřních prostorách staveb mimo bydliště a ve veřejné dopravě. Na přírodních a umělých koupalištích bude ve stejný čas nejvýše 500 osob a zároveň nejvýše jeden návštěvník na 10 metrů čtverečných prostorů přístupných návštěvníkům. Ti by měli dodržovat odstup alespoň 2 metry. Omezení provozu stravovacích služeb v čase od 23 do 8 hodin ráno, včetně venkovních prostor provozovny. Prodej je možný videovým okénkem. Vstupní filtr pacientů a zaměstnanců u vstupu do zdravotnických zařízení, zákaz návštěv pacientů ve zdravotnických zařízeních, lůžkové péče a v sociálních zařízeních v pobytové formě s výjimkami. Testování zaměstnanců pracujících ve zdravotnických zařízeních lůžkové péče a sociálních zařízeních v pobytové formě pomocí RT-PCR nebo rapid testů. Potvrzení o absolvování testu RT-PCR u klientů při příjmu do sociálních služeb v pobytové formě. Omezení setkávání zaměstnanců výrobních podniků v rámci různých směn. Povinnost přeshraničních pracovníků v rámci celého Moravskoslezského kraje předložit svému zaměstnavateli potvrzení o negativním testu.